Elíš, jak starý chren tu rozpráva, jako že... Mero. A Mero, že čo to je puberta? Ročník. To bolo dávno, čo? Co to je? Mero závidí. Mero by mohol byť čo, mohla sa to drží tu trošku dlhšie, no. Už má deti v puberte. Ty? O jo. Přijel se hned tady do rinčedina nad lesem. Chlíz má 13, tak jste mladší jako 13. Máš 14. Já mám 5. Uj, Chlíz. 5 prstů. Máš 5 prstů. 5 plus. Já vím, kde bývá. Kto Chlíz? Chlíz? Ne, on že těba si najde. Vidíš, že nevieš, Mero. Tak si ho napäť, to je na hlas. Áno, tak si ho napäť je na hlas, to viem. A počkaj, ale vy viete aj, kde Mero býva. No, tak je pravda. Ja viem. Hej, Hoza, hej, Deva z Angelisu, viem. Alicu. Alicu, tak. Pane, to je tam sedí. Angelin. Mám tu prvá Angelin. Ale ten originál je... Ten originál je naštěstí někde pryč. Tak jo. Blades, I joined the server. Snickers. Blades, I switched channel to RGB on the server. To je ta fáza, kde to vás na overhill. Jo, tak to je to každá, ne? Šetřím, mám. On tak, aby mi slova se ostali. Tak asi on bude ještě magiu. Snickers. A fáze. Kdo se stupí pořádný? S ním byl vlastně skupinu. Rangetka, ty rozestupy tam. PJ. PJ neví, kde má stát. Víš, trošku nic pomůžte tím rangerům, ne rozestupy, ale dal od míliček. Proč to máme divný saura? Ja načíka vôbec niečo. A nie. Ty čo, poď bližšie. Dobre. Spirit na Rangeru. Ká hnusná sova. Blaze, our time is out from the city. Jak to zvládne nejde? A kdo? Quake, za 5 vteřin. Quake, kde? Quake má bán, mě stráž. Áno, Quakea jsme nepozerali. Pozor, je tam jedna spora. Sféra. Ja. Všetí sajla. Na střed. A to co je čtyř? Jsem grabnutý, tak někdo zastunujte měsíc. Já to spravím. Ne, ty radši ne. Já mám freeze. Pojďte do mesiačíku, ten je nejbližší. Pozor okolo mě. Zastunujte. Já to mám seknuté. Veďte tam někdo holý vrat. Myslím, že ale víte. Uf. Čau tě všetci. Tak jsem spadl. Díky. Hlavně něco jsem vyfájil ideálně. Tak v tom případě teď někdo musí říct, co budu stanovat měsíc, protože ten jsem měl sám. Co si budem robiť? Budeme to skýdy. A hned potom defa. Teď to můžu hlásit, když to vidím. Defa za tři. No tak vidíš, vlastně čo bude. Pro Valkyrie a tady, no. Čo jsi stunoval? Defa na hlas. Měsíček poslední.
Ale krížik jste se ani nechci. Ale proč už je? No jo, krížik, no, tak já se prolítnu. Tak ho si stál blbo. Preto letíš tým směrem, tak se preleť. Pero žiješ? Já vím. To byla otázka, či žiješ. Jasně. Defile bude. Za 5. Rozostupí. Za 1. Uli. Uli. Pojďte spát. Valkyry za 2. Na kotku pojďte, modrý štvorec. Všetci na jedno miesto sa postavte. Až niekto zostaví, to je ten mesiac. Ďačík. Poďte, diamant. Defile. Atlas. Paráda. To nemusíte vážiť, že ste nestihli dve Valkyry. A to ešte leteli tým s tým smerom všetky. To je strašne pomalé. Neviem, že na tom bude, že tak teda nebola zostupná na pohľad. Však, že tu by sú rozdelení páličte. Nemyslíš vážne, že ty řekneš rozdiel tej grupy. Defile za 3. You can say I'm a fanatic or even addicted. Say my habits are bad, my silly life is conflicted. But if it makes me happy, why should I quit this? The world brings me down, wow, makes me uplifted. Every moment with my guilt is a moment I share. Call me a nerd, call me a geek, but I'm no longer embarrassed. Say I'm socially screwed, never have kids or a marriage. I don't live my life for money, fame, or chasing your carrot. And wow, people like to hate, discriminate, and be mean. In my world, we work together to defeat the Lich King. Doesn't matter if you're black, white, ugly, or fat. Everyone be kicking booty in the world of Warcraft. Real life can be hard and put me down, telling me I ain't nothing and I'm on shaky ground. But I don't hear that anymore, my headphones up too loud. I'm on top of the world.